Další ročník ankety Nejúspěšnější sportovec roku startuje právě dnes 7. ledna tady v Benešově. Vedle mě už Radek Šilhan, jeden ze zakladatelů, respektive z hlavních organizátorů ankety. Radku, kolikátý je toto ročník? 22. A měl jsem tu čest vlastně z těch 22 ročníků se 21 aktivně zúčastnit jako moderátor a tady v Benešově jsem, řeknu, po 7. asi. A na rodinné půdě, jak se dnes cítíte? Jste vlastně první z těch gala večerů, jste trošku nervózní? Jsem, samotného mě to překvapilo, byť třeba těch 22 let už bych to měl mít naučený. Myslím si, že málo věcí mě dokáže překvapit, ale překvapilo mě to, že před startem toho letošního ročníku trošku nervozitu cítím, ale to asi má být, takhle je to v pořádku. Kromě nervozity, čekají nás ještě v tomto 22. ročníku nějaké změny? Změny, co se týče slavnostního gala večera, úplně ne, ale ta anketa letos je pojatá úplně jinak. Trošku jsme, byť jsme dinosaury sociálních sítí, tak díky vám jsme se dostali na Instagram, na Facebook a my se tam neorientujeme, ale ti mladí sportovci se tam orientují a jak jsme spustili okamžitě hlasování v jednotlivých regionech, tak ta čísla mě osobně naprosto šokovala, protože jsou tam opravdu desítky, někde stovky hlasů pro jednotlivé sportovce a ten záměr, se kterým jsme do toho šli, tak to zatím jako plní. A máte tady v Benešově nějakého favorita nebo typujete, kdo by mohl být vítězem nebo takovou tou největší hvězdou tady? Obecně největší hvězdou benešovského sportu v posledních letech je samozřejmě Petr Pilát, který i díky tomu, jaký dělá sport, ten freestyle, že jsou z toho hezký obrázky, je hlavně velmi dobrý, úspěšný, takže dlouhodobě tady asi největší benešovskou sportovní hvězdou je Petr Pilát. Uvidíme, jak to dopadne dneska, ale mám pocit, že v nominaci jsem ho viděl, takže i dnes asi bude hodně vysoko. A myslíte, že mu někdo z mladších konkurentů šlape na paty? Určitě, já jsem za to rád, protože kdyby nebylo tady tohleto propojení od mládeže až po ty kategorie Masters, tak by ta anketa ztratila na svém významu. Spoustu sportovců u nás začínalo v téhleté anketě jako mladší, možná starší žáci a dnes už jsou z nich olympionici. Takže i tady v Benešově samozřejmě jsou velmi talentovaní sportovci. Nejen v Benešově, vím, že ve Voticích je fantastický lukostřelecký sport. Lukostřelba je olympijský sport, u nás ne úplně mediálně známý, ale co jsem se koukal do výsledků, tak mladí lukostřelci z Votic jsou prostě skvělí. Děkuji, a ještě otázka na závěr. Kolik gala večerů nás čeká? Letos máme 32 gala večerů napříč Českou republikou. Dneska jsme na začátku, na startu. Celé by to mělo vyvrcholit 1. dubna. Tak děkuji a hodně štěstí. Děkuji moc. Děkuji.